Zatím je asi dost předčasný ten závod nějakým způsobem hodnotit, protože vypadli jsme de facto dneska v noci, je to škoda. Nějakým způsobem se s tím musíme vyrovnat, ale byla to obrovská zkušenost a všechno tady je pro mě nový, jo. Takže já jsem si to užil moc a myslím, že až na ten závod jednou budu vzpomínat, tak si řeknu, že jsme tady asi ostudu nedělali. Na to, že jsme se s Borisem moc nesvezli před Dakarem, že je to v podstatě začátečník, co se týká jízdy v písku a v dunách, tak si myslím, že jsme si nevedli špatně, drželi jsme se, jeli jsme podle toho, co jsme si řekli a že pojedeme spíš na jistotu v těch prvních částech a že začneme útočit později, až se dostaneme na pevný povrch a na šotolinu a tak se i stalo a bohužel nešťastnou náhodou, kdy jezdec před námi z nám nepochopitelných důvodů zastavil na pistě v oblacích prachu, tak bychom pokračovali dál a myslím si, že bychom byli, myslím si, i úspěšní a doufám, že bychom to dotáhli do konce, ale situace je jiná, jsme venku. Teďko naposled jsme jeli osmičku, devátá etapa byla zrušená, ale posouváme se nějakým způsobem dopředu, uvidíme ještě kam až to půjde, protože pak už mezi těmi jestli jsou velký jako rozdíly, takže uvidíme, no, jak to se to vyvine dál. Samozřejmě se to hodí, aby jsme mohli s mechanikem tady udělat údržbu stroje, protože dost věcí je třeba překontrolovat, vyměnit a dát dohromady. V každém případě jsme přijeli ráno někdy o 14:30 velmi drsných podmínek, vlastně, že jsme za sebou měli 500 km rychlostní zkoušku a pak jsme vlastně jenom dotankovali a trochu jsme si jako přeházeli věci a vydali jsme se na noční přejezd vlastně dalších 500 km, takže včera jsem na tom seděl 20 hodin, tak si myslím, že ten trošku, že dnes volnějc to docela vyhovuje. No tak, jak jsem říkal, začátek byl famózní, vlastně to Peru, ty duny a to ježdění a i přijatelné teploty, vlastně no, ta Bolívie to vždycky trochu zkazí a i pořadatel s tím má velký starosti a s těma výsledkama, no tak já jsem se vyautoval, jak jsem říkal, první den a těžko se takové ztráty dohánějí, takže si jedu v klidu na nějaké umístění, které to prostě dá a hlavně bych chtěl zažít tu rampu. Já jsem se v letošním roce na to začal soustředit po těch mých zdravotních problémech, kdy v tom absolutním pořadí prostě jako je to bída. Na výsledek jakoby si samozřejmě nic jiného mi nezbylo, takže já jsem tady v této maratonské etapě se podíval, jak jsem na tom já, jak je na tom konkurence, no a pohlídal jsem si to a vlastně stáhnul jsem za dva dny jakoby hodinu náskoku na toho kluka, který byl třetí, no a dostal jsem se tam, takže to je taková slabá náplast na to, že v tom absolutním pořadí jsem poměrně daleko. Já pojedu pořád to, co jakoby jsem teďka nastavil, žádný riskování, žádný to, myslím si, že to tempo, který jsem zvolil a který vlastně jakoby trošičku můžu vlastně jako jet, tak mě bude snad, doufám, stačit k tomu, abych jako si to třetí místo udržel, no a uvidíme, co přinese čas a ještě to je poměrně daleko, jo, takže jakoby nějak bych mohl úplně bych moc nejásal, ale v této chvíli to je příjemná záležitost.